dobré ráno, dobré poledne nebo dobrý večer. Záleží, ve který čas si nás právě pouštíte doma. Protože my jsme se rozhodli k vám do obýváku přijít s kafrárnou online. Jistotou ale je, že jsme tady každý týden. Když před několika týdny spustili kampaň na Hit-Hitu, nastavili si cílovou částku 400 000 korun. Jenže ejhle, tuto sumu utržili za necelých 22 minut. První milion byl na účtu za rekordní 2 hodiny a 58 minut. Řeč je o našich dnešních hostech, zástupcích z populárního nejen ostravského gymu Colliery CrossFit. Daniel Šácha a Stanislav Kupčík. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, posaďte se. Takže, Standa a Dan, aby to bylo jasné. Stando, když jste tu kampaň startovali, vlastně čekali jste takový úspěch? Tak nějaké cíle jsme měli nastavené, ale určitě ten finální výsledek nás hodně překvapil a jsme za něho velmi rádi, že nás takhle podpořili ti přispěvatelé. Takže 22 minut asi nebyl první typ, za jak dlouho by se to mohlo vybrat. Tak těch 22 minut možná trošku ano, i ten 1 milion jsme měli takový nějaký jakoby vnitřně nastavený a hodně jakoby tlačený k tomuhle z tomu, že jsme chtěli dosáhnout toho 1 milionu a ukázat, že ta Ostrava na to opravdu má a vlastně nejrychlejší předtím milion měl jeden pražský gym, tak prostě beatnout tu Prahu. Jasně. A co se vám vlastně honilo, když jste otevíral Colliery? Tak já jsem úplného startu otevření Colliery nebyl. Já jsem vlastně do něho jakoby vstoupil a dalo by se říct, že jsem do něj nějak akceleroval nějaké ty marketingové myšlenky, protože pracuji v marketingu 14 let. Povedlo se vlastně to hodně rychle jakoby nastartovat. Co se mi honilo hlavou, no líbilo se mi vlastně jakoby pojetí toho gymu, že je to úplně jiný ten styl, než když přijdete do klasického jakoby fitka, maximálně se na vás usměje velmi hezká recepční, pak si sednete na stroj, který vás nějakým způsobem vede, to Colliery je vlastně nějakou jiným způsobem řešené, je to komunitní záležitost, baví se tam s váma opravdu každý, je to mix velmi zajímavých lidí od trenérů až po samozřejmě ty klienty, kteří jsou fakt fajn. Uh-huh. Takže i já, který neumím cvičit, tak by se s ním někdo dokonce i bavil, jo? No určitě, určitě. Dobře. Dane, pojďme obecně přiblížit vlastně, co je to CrossFit jako celkový. Mm-hmm. CrossFit jako celkový začal kombinace tří základních metodik, a to je vzpírání, nějakého metabolického zatížení, to znamená kardia, se tomu říká, a gymnastiky. Tady tenhle koncept jakoby byl hrozně dlouhou dobu. Dneska už jako CrossFit jako takový je prakticky jakékoliv cvičení, které je kombinací nějakého workoutu a třeba nějaké činky nebo kettlebellu nebo něčeho takového. Takže když já třeba jdu běhat a mezi tím si v nějaké pauze udělám kliky, už je to v podstatě CrossFit? Skoro se to tak dá říct. Je opravdu dneska ten CrossFit už je tak široký, že i tady tohle by se dalo považovat za CrossFit. Tak já už dělám v podstatě CrossFit, začátečnický ještě bez těch kliků teda, ale takže aspoň běh se dá do toho CrossFitu započítat. Taky určitě, je to jedna ze součástí, takže která... Takže já dám CrossFit, tak je to dobrý. Ano. Pro koho je vlastně CrossFit vhodný? Na tom je právě zajímavé to, že on je vhodný naprosto pro všechny. My i u nás v Colliery cvičíme od dětí od 3 let až do seniorského věku, takže naprosto to nemá žádnou specifiku. Dokonce dokážeme cvičit i s tělesně handicapovanými. Samozřejmě tam je asi nějaká specifikace. Rozhodně, jo. Nejedná se o to, že bychom stejné cviky prováděli s 3letým Pavlíkem a s 60-letou Aničkou, ale ty cviky jsou si nějakým způsobem podobné, takzvaně se odskejlovávají v různých úrovních a podle toho, jak je ten člověk vyspělý nebo jak zvládá některé ty modality, ty cviky, tak podle toho se mu uspůsobuje i celý ten trénink. Co se týká vlastně toho roku, který jako pro nás všechny byl takový zvláštní, tak někteří jako už počítají třeba ztráty a tak dále, ale Colliery CrossFit se rozhodlo prostě stěhovat, přestavovat. Jak to?
Jako řekli jste si, teď je čas, tak to uděláme. Přesně tak, je to ta nejhorší doba, pojďme do toho a rozhodneme se. Ne, my jsme už dlouhou dobu hledali vlastně jako nové vhodné prostory pro projekt, který jsme měli připravený, který byl vlastně i prezentovaný vlastně v tom prvním článku před tou Hiditovou kampaní u partnera Patriot magazínu, kde jsme opravdu zrealizovali v době pandemie nebo napříč koronakrizi ten náš projekt toho, že Jim se posunul z, tomu říkáme, z Colliery Volume 2, tedy druhé adresy, do té třetí, a kde už tedy nekombinuje, už nejsme pouhý Jim, máme Jim, Recovery, máme sportovní zázemí pro sportovní kluby, máme to Recovery, máme bistro, máme i vzdělávací institut, všechno je to prostě pod jednou střechou, nabízíme i vlastní produkty, a prostě chtěli jsme to, měli jsme to naplánované 2 roky. Těsně na konci roku 2019 se nám podařilo najít opravdu skvělé a vhodné prostory. A na začátku roku 2020 jsme smlouvu podepsali a rozhodli jsme se, že ten projekt prostě neukončíme a půjdeme dál. A bylo nám dáno vlastně v prosinci nějakých 10 dnů na to, aby jsme si to otevřeli, a musím říct, že to byl obrovitánský impuls a nabití energií toho, že ten projekt, tak jak jsme jakoby ukázali, rozjeli těm našim klientům, a ten nával, který vlastně jakoby tam přišel, nám ukázal, že jsme udělali správně a že to, co jsme vybudovali, je skvělé. Akorát pak přišla ta facka za těch 10 dnů. No. Jasně, tak to musela být, jako když 10 dnů, tak to byla práce 24/7, ne? No. Bylo. Jako opravdu na těch 10 dnů, nebo na to otevření jsme pracovali dnem i nocí, aby jsme mohli jakoby otevřít. My jsme neotevírali přesně hned, když mohli otevřít všechny fitness zařízení. Ještě jsme nějaké 4 dny vlastně jako dodělávali prostě poslední úpravy. A potom jsme otevřeli, ale opravdu všechno zafungovalo tak, jak jsme měli naplánované, což se nám jako moc líbilo, a byli jsme za to vděční, že fakt jako ti klienti to takhle i kvitovali. Hrozně se jim líbil ten prostor, protože to jako není jako klasické fitko, je to fakt jakoby vymazlené, designové. Udělali jsme si to prostě sami a jsme rádi za to, že to fakt jako zafungovalo. A kde jste se přestěhovali? Přestěhovali jsme se na 1. máje ve Vítkovicích. Vlastně kousíček od té staré adresy, kdy jsme si dělili na Mírové 19. Takže je to fajn, akorát jsme se rozrostli z nějakých 400 metrů čtverečních nebo 600 i se zázemím, kdy teď máme 2000 metrů čtverečních i se zázemím, ale kdy tam opravdu i máme 4 recovery ordinace, kdy máme kryokomoru, nabízíme masáže, fyzioterapie. Teď díky Hiditu vlastně budeme budovat saunu, Red Court speciální vlastně v takové fyziocvičení. A tedy, takže to zní, že tam máte úplně všechno. Já teda využiju tu příležitost, že jste tady za námi přišli, a chtěl bych se dozvědět nějaký základ teda toho crossfitu, jestli vy můžete do toho vpravit. Já teda jenom zajdu pro věci, nebo nachystáme si věci, které tady potom využijeme. Takže pánové, máme tady nachystáno spoustu cvičebních věcí a teď si nasimulujeme to, že já jsem přišel v běžném cvičebním úboru, jo? Nebudeme teď řešit, že mám polobotky a sako, i když možná tak někdo chodí do posilovny, co víme. Čím začneme? Začneme švihadlem. Super. Tak, chytněte to švihadlo, chci ho chytit spíše na koncích. To znamená, nedržím ho přesně za tady ty taciky, ale držím až na koncích. Dobře. A obyčejný takzvaný single under, tak se to u nás jmenuje, tedy jednoduchý přeskok přes švihadlo. Bez mezi skoku, to znamená, protočím jednou a vyskočím. Jasně, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Chci se zeptat, když mi to nepůjde, vy budete ten, co na mě bude řvát, jako přidej. Přesně tak, ale já vás spíše opravím, než bych vás jako demotivoval. Jo, to budu rád. Toho. Takže normální přeskok. Úplně obyčejný přeskok. Důležité je nepřistoupnout si to švihadlo. Jo, to jsem právě tak nějak zjistil. A to uvidíme. Takže 3 třeba? 3. Dobře. 2 a 3/4. Já bych to skoro počítal. Já si myslím, že 3 tam byly úplně v pohodě. Perfektní. My tady tohle švihadlo máme speciálně pro nás, když předtím s tím dokážeme skákat i takzvané dvojité přeskoky. To znamená, že při jednom přeskoku
protočit to švihadlo dvakrát. Vyzkouším. Jo, tak to je v pohodě, to vám udělám. No. Pojďte dva zkusit. Přeskoky, jo? Dva přeskoky zároveň, to znamená protočit to švihadlo dvakrát. Jako rychleji rukama tady. Jo, já si to tak jako první, tak počkejte, teď jsem to udělal blbě. Já si to jenom předchystám, jo, a uděláme dva přeskoky. Ale skoro tam je ten jeden. Jo, moment, tak já mám sako, že? Takže, hop, já si počkat, teď jsem si chtěl to, tak ještě jedno, hop. Ale... Jo, to stačí, dobře, byly tam tři. Technika tam je, chtěl by to trochu zapracovat, ale vůbec nevadí. Jo, v pohodě. Pro ty jedince, kteří bohužel třeba jim to nejde to švihadlo, anebo jsou, jak jsem říkal, handicapovaní, se kterými taky umíme cvičit, tak máme tady to specifické švihadlo, se kterým se ale vlastně... to není propojené. Přesně tak, to není propojené, protože ten vozíčkář jakoby úplně nepřeskočí jo, takhle, to švihadlo. Jo, jo. Aha. Cvičí se to takovým způsobem, že sedíte na židli, aha. Takže posadit se. To se mi zatím líbí asi nejvíc. A standardně, jak jste zvyklí z toho švihadla, tak točíte tím švihadlem takhle dopředu. Jasně, posuneme, ať je dostatek prostoru. Nunčaky, že? Aha, přesně tak. Hop. Těmi... Ale přes. A zkusit zesynchronizovat obě dvě ruce zároveň. Já vím, ale to je nějaké... Měly by být obě dvě stejné. No jasně, jasně. Tak. A mám stoleček. A mám stůl. Výborně. A není to vůbec žádná sranda. Stejně jako u toho jednoduchého švihadla, u toho, co jsme měli předtím v rukou, tak i tady se dá točit ten dvojitý přeskok. To znamená, během toho jednoho protočení vy vlastně máchnete rukama dvakrát. Jo, takže dvakrát, jo. Aha. A ten konec by se měl vždycky klepnout do země. Aha, takže jde ruce malinko níž, aby tam byl i ten... A my máte to, že neskáču, že? No. A ale pro toho vozíčkáře to je prostě... Jo, jo. Ideální. Dobrý, tohle švihadlo bylo dobrý. Tam se mi to podařilo. Potom tady máme ty železné koule, kterým se říká odborně kettlebelly. Jasně. Pro vás máme přichystaný ten modrý, který je trochu lehčí. Má 12 kilo. Jo, je to, jasně. To jenom řeknu, že to je standard pro ženy, takže by to mělo být v pohodě. Já si vezmu ten druhý. Takže ten žlutý. No jasně, tak pro jo, chlapy. Tak jo, tak vemte ten žlutý, ten má 16 kilo. Má 16, ano. A co tak s ním budu dělat? Ukážeme si úplně jednoduchou věc a to, jakým způsobem ten kettlebell zvednout ze země. Stojím, položte na zem, ale vaše technika je skoro dokonalá na ten takzvaný mrtvý tah, tedy deadlift. No, tak stojíte nad ním. Jsem byl taky jednou posilovně. Super. Snížím se do takové úrovně, abych měl pořád rovná záda. Váhu tlačím dopad. Špičky můžu lehce odlepit. No, vás nepustí oblečení, že? Přesně tak, tím tak, oblečením. Chytnou oblečení, chytnou kettlebell a zvednu se nahoru s rovnými zády. Nahoře stáhnu zadek a stejným způsobem povolím směrem dolů. Super. Dobrý. Na tomhle cviku jsem si vyzkoušel, že je lepší chodit v teplácích a v nějakém sportovním oblečení. Je to trochu pohodlnější. Je to tak. Já to hodím bokem jenom. Dejme ho bokem, přesně tak. Jo, úplně bokem. Úplně, úplně bokem, už nebudem potřebovat. A úplně poslední věc, co jsme si tady pro vás připravili, je činka. Jsi to zvedl nějak moc jednoduše. O, řekněme, že mám trochu něco nazvedáno. Jo, a tady s tou činkou si ukážeme něco velmi podobného, co bylo teďka. Bude to opět mrtvý tah. Anglicky deadlift. Si povytáhnu rukávy. Zkuste. Kdy s tou činkou je to malinko obtížnější. Pojďte k té čince takovým způsobem, aby když koukáte z vrchu, tak ano, abyste viděl svoje palce. Ještě kousek dopředu. No, zatáhnout pupek, ještě dopředu, ještě. Jo, už jsem to. Tak, dobře, dobře. Zase stejná věc, předklon s rovnými zády. Jo, uchopit tu činku, ona se jí říká osa. Zadek malinko výš, ještě výš, ještě výš. Kolik pustí sako a teďka i s tou činkou s rovnými zády se napřímit. Skvěle. A co dolů. Teď? Teď dolů opět položit. Výborně. Pohoda. Pohoda. Bych to dal i nad sebe, ale... To klidně můžeme vyzkoušet. Ne, tu máme málo místa. Pohodě, jinak bez problémů. Ale normálně se tady s tím cvičí, že to člověk může klidně zvednout a hodit na ty ramena. A z toho tak na ramena to hodím. To klidně nad hlavu. Tak počkejte, říkáte, ať přes pupek vidím. To. Přes pupek vidět. Na ramena, jo. Snížit se. První se snížit, udělat ten mrtvý tah, ten deadlift. Tak. Zadek výš. Zadek super. Výš samozřejmě. Narovnat se. Zvedám. Tak. A, teď? Odrazit na ramena. Hop. A co teď? Skvěle. Teď nad hlavu. Zatlačit a nebo... To je málo místa. Tak dolů. Hop. A položit. A dávám dolů. Skvěle. Tady tím jste vlastně provedl takzvaně hang clean, tedy právě jak jsem mluvil o té kombinaci vzpírání, gymnastiky a nějakého toho metabolického cvičení. To je tak tohle bylo zvládne, to... že? Přesně tak. A vůbec tady tu váhu už ne, to je obdivuhodný výkon. Přesně. Toto vypadá jako desítka, ale je to stovka. Hmm. Že je to blbě nastříkat. To je špatně, natištěná. Jo, jo, jo. Já děkuji teda Standovi za odborné vysvětlení koliéry CrossFit. Danovi děkuji teda za odbornou instruktáž.
pak přijdu k vám ukázat, jak se to doopravdy dělá. A na další kafrárně, pokud to přežiju, se uvidíme.